Na Kuky Family, další díl ze série FNAF v Minecraftu je tu a já mám takovou otázku. Dokážeme dát na tomhle dalším díle 3000 lajků? To je na vás. Takže hned teď běž pod to video a to tlačítko znič, a nádherně zmodrá. Pokud jsi tu nový, tak se určitě podívej na všechny ostatní díly, jinak tento nemáš šanci pochopit. Samozřejmě se nezapomeň přihlásit i k odběru a zapni si zvoneček, aby ti neuniklo ani jedno nové video. Budu taky moc rád, když video budeš sdílet všem svým ostatním kamarádům, ať video vidí co nejvíce lidí. Děkuji moc a už jde si video. Ale děláme to. Ikone, ne, Ikone, sakra, on vzal Ikona, ne, sakra, co to je prostě, počkej, vole, to nejde otevřít, jo, tam nejsi slabý náhodou, počkej, no jasně, dobrý, oh shit, tam se ale takhle nedostanem, proč zase Ikon, fuck, on měl klíče, on měl všechno, co pod, no počkej, možná vítám se teďka nedostaneme už zpátky. Protože tady. Jo, vlastně bacha, bacha. Jasný, my jsme s tím seli dolů. Ne, počkej, tak to. Já se teďka ale za ním to. Já fakt nevím. Ne. To musel nějak vymyslet. Počkej. Nemůžeme jít bez něho. Přemýšlej. Musíme se nějak dostat nahoru a. Ne, přes to horší to neuděláme. Počkej, a. Ne, to neuděláme prostě. Tady byl někde žebřík, ne? Jo. Nebo tady žebřík nikde? Tady. Je, není, sakra. Ono to vyhořelo, že jo, takže tam se takhle nedostaneme. Oh my god, zase tím pádem my jsme tady uvězněni tím pádem. Počkej, já si myslím, tady, že někde byly náhradní žebříky, kámo. Lopata, kámo, já jsem se něco splnit. Tady někde mají být náhradní žebříky, kámo. Počkej, fakt? No tak, yes, ale a kde? Tak no zase si vzpomeň. Tady byl sklad v ten moment si myslím, ale tady to je tak zasasypaný. Tady nic nebude. Ono to bylo někde ve prostřed, ale to je ten písek, já nevím ty vole. Jo počkej, tady byla lopata, tak já ji vezmu. Fakt? Jo. Fakt to je. A co jo. Lopata, na co to je lopata teďka? Tak co já vím, třeba si s ní něco těžil, ale už tady jenom jedna, tak snad nebraskne. To je divný. Všichni musím nějak upadně. Tady nic. Jste si jisté. Jo počkej, tady něco je? Jo, jsou tady. Počkej, nice. Máš něco, co máš? Jo, mám 10 jich, mám, to se bude stačit. Dobrý, tak nice, 10, to je super. Tohle to si asi nechám. Víš, ale tam se... Kámo, kdyby mě Ikon dal ty klíče prostě, tak se tam teďka dostaneme. Ale prostě, jak mohl vzít, jak mohl prostě... Co se stalo, vole, jak prostě prostě... Počkej, tady to někde vyhodní tady. Pojď to tady dát, vole, musíme se dostat pryč. Počkej. Co to sakra? Co to je? To tady nebylo. Že tady byla ta pizzerie, a ne tohle. Co to je? Kámo, to je zas ta místnost, to je zas nová místnost. Šachta. To je zas nějaká nová loka... Já se srandu, to je zas monitoring všechno, kámo. Ale, jo počkej, co to je? Co to je za zvuk? To jsou i světla, hej. Počkej, já... Zase budem hrát hru, flashlight. Kámo. Ale nemůže teda přece pes ikon... Co to někde je? No, tak možná ho najdem, když to projedem, zkus... Co to je? Tak neskouši radši nic. To je dost nechutný, fuj, tady odsaď byli. Co tady, počkej, exit, počkej. Sak, a tady zase bychom určitě potřebovali ty klíče, co měl Ikon. Hej, to si... Oh shit. Myslíš si, že něco budou dělat, jako vypadá to zase jak hra? Tady to je dost, počkej. Tady, počkej, mám monitor kamer. Dívej, pojď sem, tady dívej, co mám. Mám ten monitor kamer zas, a co to je za... Aspoň, to vydává nějaký zvuky, ten nějaký music box nebo co to je? To je divný. Tady jsou nějaký papíry, pojď. Počkej. Ale kam, pojď sem, hele. Kuky. To teďka nechám. Pojď sem. Fuj! Kuky na tohle majstra. Fuj. Tak co tohle je hnus. Počkej, to je Mangle, kámo. Počkej. Jo, to je ona, ale ona vypadá, že je nějak vyřazená z provozu. Ale ta Mangle to, jako Mangle, já si myslím, že ona... To dávali ve zprávách, že nějaký podobný animatronik způsobil jasně. Něco ve 20. století, prostě, že se to strašně řešilo. Že nějakému... Myslíš, že to je z toho roku? Jo, že nějakému dětskovi ukouslil ruku, teda hlavu, nebo něco takového. To nebude kámo. Myslíš? Tak dlouho? Tak, jako, víš co, vypadá na to, má úplně tady rozpádaný prostě to, spálený všechno. Možná pravda, no. Ale počkej, hlavně tady bacha. A tady to mě celkem zajímá. Tady jsou za nějaký, ale to jsou prostě přeškekány nějaký. To nejde vůbec přečíst. Kde jsi, kámo, já jsem tě ztratil. Tady jsem v pohodě, na něj chodbě. Okay. Buď asi tady takhle, tady, oh shit. Asi jo, tady zůstane. Další nadpírek. Čus.
Počkej, tady to pozasínáme radši, nikdy nevíš, a počkej, tak já se budu, já se tady podívám na nějaký ty, na nějaký záznamy, třeba počkej, tady něco bude. Počkej, nějaká energie nebo tak? Není, tady vypadá, že žádná energie není. No takže to může mít za celou dobu, ne? Jo, tady nic není. Hele, ono je 8 hodin ráno, kámo. Tady taky nic není. Tak hele, tak vypadá, že v pohodě. Ale kámo, co teďka máme dělat, mi řekni prostě. Teďka buď musíme čekat, jakoby... Tak tam byl nějaký exit, ne? No ale tam, to je zamčený, že jo, nechoď tam, nechoď tam, tam je už... Tyhle, už ne radši. Ukáž? Dobrý, nic v pohodě. Ale necháme to jít celou dobu, když tady... Ne, to elektřina. Vůbec. Tak co víš, třeba tady akorát teďka nevidíme. No jako já radši světlo než tu, vole. Tady, jo počkej, my tím asi něco nabíjíme, ka... Teďka, počkej, to zní stejně jako ten musical, co tam byl, tak počkej, tak... To tím asi nabíjím, ale proč bych to měl nabíjet, když počkej, to... my to budeme určitě potřebovat, kámo, tady se něco bude dít. Tady když... nezdá se mi to vůbec, jako ale. Tak ještě mi říkej, že to... O, co to je jako zvuky? Jako zase to jsou prostě šachty a kámo, jako... Ježiš. Jakoby se... Nepřijde mi to jako úplně v pohodě. Jo, sice ten netopír tam, co tam vysí a spí, je v pohodě, asi stočilo je, kámo, tam. No. Jako, ten týpek prostě tady, jako, ale prostě nepřijde mi to úplně tady máš, jo, dívej, a tady máš dokonce i obrazy toho Mengla. Tady máš, jo, Bonnieho, Chiku, to je Freddy, a tady máš, že jo, tu Mango. Jasný, jasný. A teďka hlavě jakože fakt oči na štopkách, teďka můžu být fakt všude. Tak počkej, já to budu kontrolovat, já budu u světlo, já mám rád světla prostě. Dobře, tak no. Tak už tak řekni, jaký mám, tak já, mám tak spustit, já kontrolovat prostě kontrolu. Šachtu nebo jo, druhou jo. Šachtu, že nalevo, napravo. Tak kontroluj to jako postupně, já kontroluju zase kamery a vy vypadáš v pohodě jako. Nalevo v pohodě. Ve středu taky nic není. Hele, jakože, jestli nebudeme muset, tak by se tady jakože nějak extrémně jako nezdržoval, jo, protože nikdy nevíš, no, ale co chceš teď udělat? No co já vím, musíme nějak najít ikona prostě, jenomže co já vím jak. Wow, wow, co, co, ježiši, maska, dej si masku. Myslíš, že pomůže? Dobrý. Kámo, jinak co dělají za zvuk no. Animatronci? No, buď otevřeš nějaký šachty, nebo prostě šachtu, že jo, tak já jsem taky něco jakože trošku slyšel, ale nemyslel jsem si to, že to... Ne, já jsem úplně vystazovaný! To je hnus, kámo. Jeli, hlavně tady to kontroluju. Tady teď hlavně kontroluju možná. Tam to vidím nejvíc, že jo, to je v prostředku, to je v tom. Tak, tady šachtou nic neprochází. Ježiši. Tak kontroluje zase levá. Ale kámo, balón, co to je? To je prostě nějaký malej, měl malý ale dítě. Ale dobře, jako toho se moc nebojím, zase to je asi nejmenší ale věc. On se, ta čička se zase vrátila jakoby do toho, na pozice, takže v pohodě. Aha, dobře. Tady taky nic. Já jsem tady, říkal, počkej, music box, už, počkej. Na pánu, a dobrý, tak. Ty vole! O, baka, počkej. Už baka, že jenom rozsvítí nebo bliká tady? Já nevím, ale mě to mělo... Asi blikej, no, asi blikej, počkej, bacha, počkej. Kamery. Radši kontroluji kamery, já budu takhle jako na oko. Nikdo. Oh shit, ne. Kámo, kde je ikon, když ho potřebujeme, on tady tomu rozumí. Ale jako, Bože. Počkej. Ve prostřed nic, ty vole. Jo, v pohodě. Nalevo nic, kámo. Tady taky nic, počkej, zkusme zase kamery, tady nic neprochází, dobrý. Kontroluje či kamery, hele, já budu tady kontrolovat. Tady nic neprochází, dobrý. Jako něco možná z vodu. Dobrý. Se bojím. O, bacha. Je tam, viděli. Ty vole! Co teď? Mám si nesedit, ale počkej. Potichu. Jo, v pohodě. Já se tady asi to trošku inventář přerovnám, ať tady mám trošku to. Já se úplně třepu. Ale kámo, já nevím, co tady máme dělat, jestli máme prostě čekat jako do 6 zas do rána, však to už bylo. No, tady ten čas je úplně nějaký převrácený. Prostě musíme to tady nějak udělat. Zase nový příběh, víš co? Ano, myslím si, ježiši, já nevím. Počkej. Tady nikdo, dobrý, v pohodě. Radši kontroluj ty kamery nejvíc, jo, to bude asi nejlepší, protože to víš dopředu, že jo, kde přijde, nebo... Takže jednička dvojka je, jo, balloon boy tady pořád je, v pohodě. Tak, budeme mu tak říkat. Balloon je v pohodě? Jo, budeme mu tak říkat, jo, protože prostě tam má krokovat své balonky. Právě. Tady. Wow! Co? Blikej. Oh shit. Čum na něm, kámo. Dobrý, v pohodě. Kam zmizel? Oh shit, kam zmizel? Tom, kámo, já jsem to úplně infarkt jsem teďka dostal. Jo, a tady to je taky v pohodě, tady dneska nemůže co to je. Tak jo, co teď budeme dělat, kámo? Je to co já vím, musíme se nějak dostat. Musíme se odstat nějak dostat, ale...
Ale jak... Počkej, jo, zpátky můžem... ne, co to je, jak se to tady dostalo? Zpátky, však tě nebudeme. To musí být něco automaticky, nebo počkej, tak počkej, tady, počkej, rozsvěď mi to, prosím. Za tebou. Co chceš dělat? Ty tam chceš jít? Jo, počkej, já to risknu. Kámo, to neriskuj. Počkej, musím se vlastně nějak dostat. Vyrazím to. Ty vole, bacha, radši, budu radši kontrolovat. Zatím v pohodě, ale. Ne, to se nejde. Musíme se kámo nějak moc dostat. Ještě kamery z kontrolu, tady nic. Víš co, mám nápad. Jaký? Já se skouknu tam, já se skouknu tady do té pravé, okej? Mám to zkusit? Ježiš, ty jsi ve blázen. Kamo, ticho? Co? Co to je za zvuky? Ne, dobrý? Jako bych slyšel nějaký... Já to zkusit, okej? Počkej, ticho. Já bych slyšel... Ježiš, dělej. Dobrý, v pohodě. Tak já tam asi kámo nechoď, protože... On tam zacházel. Prostě máš kamery, ne? Tak mě kryjí záda prostě. Dobře no, tak kryjí ti záda. Zkus to. Vidíš mě? Jo, vidím tě. Ale bacha. Tam šel, že jo? Tak jdeme spolu. Počkej. Tak. A že tu nic není. Počkej, já to rožnu ještě radši, takhle. A tu nic není. A tady. No že tady to... Uf, já se to pokaždé leknu, to je nechutný. Ale že se nejíbe. Počkej. A to je dobrý. Potichu. A ten bonbon šel někde tady. On byl tady, on tady není. On tady tam není, kámo, v té světě. To jsem mi, oh shit. Tak co teď? Já, počkej, ukáž se to. On tady není, číka, kámo. Oh shit, zpátky. Bacha. Počkej, jdu kontrolovat. Tak, tady nic, ta číka tam pořád není. Ukáž, podívám se, jo, dobrý. Číka tam pořád není. Takže žádná změna, počkej. Proč se mi zdá, že ten music byl přestal hrát? Ježiš, my jsme přestal... Co to je za zvuky? Wow! Co?